Jenom zapnu nahrávání. Takže chtěla jsem začít. Dobrý večer, dámy a pánové, ale vidím v tuhle chvíli, že jsme tady, teda, že jste tady zatím jenom pánové. Věřím, že i nějaké dámy se k nám později přidají. Jsem moc ráda, že jste si udělali čas vlastně v pondělní večer. Věřím, že každý má... Tak teďka vydržte chviličku. Jo. Každý má svých starostí v tuhle zvláštní dobu hodně, o to víc si vážím, že jste tady a věřím, že ještě i někdo další přijde. Pokud ne dnes večer, tak třeba alespoň ze záznamu si poslechnou nějaké informace od společnosti Scarlet Community. Takže myslím si, že se do toho můžeme pustit. Zdravím i vás, pane Jindřichu. Budeme si dneska povídat zhruba 40, maximálně 50 minut. Myslím si, chtěla bych shrnout ty základní informace o naší společnosti, říci si něco o letošním Ecofestu a případně o nějakých novinkách, které společnost zveřejnila. Takže ještě jednou vítejte na webináři společnosti Skyworld Community. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová a dnešním webinářem vás budu provázet. Ve společnosti jsem 4 roky a pár měsíců, neskutečně to utíká. Dovoluji si říct, že za tu dobu, co ve společnosti jsem, vidím, jak velký pokrok společnost udělala, jak velký kus cesty ušla a mám z toho já osobně samozřejmě velikou radost. Budeme si dnes povídat o naší nové dopravní technologii, která je ekologická, bezpečná, která je strunná technologie a jak sami vidíte na obrázku, která je ne na zemi, ale která je ve druhé nadzemní úrovni. Naše doprava vlastně zjednodušeně, jak jsem řekla, je bezpečná, ekologická, ekonomická, není náročná na výstavbu, na provozní náklady a jak vidíte, je i různorodá. Na tomhle obrázku je vidět vlastně více druhů dopravy. Vidíme tady nákladní dopravu. Já si zapnu šipku, jestli mi to půjde. Jo, někam mi utekla. Takže jak vidíte, tady dole je nákladní doprava, tady je unibus, městská doprava, nahoře je vysokorychlostní unibus, jako meziměstská. Vidíme tady i unibajky, vlastně první vozidlo, které bylo sestrojeno v roce 2016, které je určeno buď to taky jako městská doprava nebo rekreační doprava. Takže už vlastně na tomto prvním obrázku, který hovoří za vše, si můžeme všimnout, že naše doprava je rozmanitá a není určena pouze pro jeden druh dopravy. Tato doprava vlastně by do budoucna nebo v nejbližších letech chtěla doplnit dopravu tak, jak ji známe dnes. Naše ambice nejsou takové, že bychom chtěli úplně vystrnadit dopravu tak, jak ji známe dnes, ale samozřejmě chceme ji implementovat v co nejvyšším rozsahu a naše cíle jsou velké už z toho důvodu, že naše planeta dopravu, která je ekologická, určitě velice nutně potřebuje. Chceme nahradit to, co vidíte zde na obrázku. Tady je jenom jedna ukázka toho, jak ta doprava vypadá dnes a určitě jste si na první pohled všimli toho rozdílu a dáte mi za pravdu, že takovéto bludiště není nic, co bychom do budoucna rádi budovali, rádi viděli na naší zemi. Jen silniční doprava v celosvětovém měřítku produkuje až 94% škodlivých emisí. Dnes, kdy vlastně všichni nosíme roušky z důvodu koronaviru, možná dokážeme lépe pochopit to, jak se cítí lidé v těch zemích, kde je skutečně kde jsou ty emise skutečně jakoby výrazné, kde oni s tím musí třeba žít celý život. Takže vyhnout se tomu, co vidíte na tomhle obrázku, je jedním z našich cílů. Vítám i vás, pane Kouřele, jsem ráda, že jste tady s námi.
Za naší dopravní technologií stojí pan Anatolij Eduardovič Junický, který je generálním konstruktérem a autorem strunných technologií Junického. Pan Junický je vedoucím dvou projektů OSN, je členem kosmonautiky bývalého Sovětského svazu a autorem více než 150 vynálezů. Pan Junický věnoval rozvoji této dopravy více než 40 let svého života a já si troufám tvrdit, že se vlastně té myšlence plně odevzdal a věnoval jí skutečně velkou část svého života. A já si myslím, že, nebo já jsem přesvědčená o tom, že pan Anatolij Eduardovič Junický se zařadí mezi velikány a bude se o něm v příštích generacích hovořit, podobně jako o panu Boeingovi nebo o panu Fordovi, který stojí za vznikem automobilového průmyslu. Pan Junický, jak už jsem říkala, na tom projektu pracuje déle než 40 let. Celá ta myšlenka vznikla v roce 1978 a od té doby samozřejmě bylo uděláno mnohé. Bylo potřeba rozpracovat technologii, projektovat technologii, sestavit základní vozidla, základní tratě a v roce 2014, někdy ve druhém pololetí, začala fáze, která je zajímavá vlastně pro všechny lidi na celém světě z toho důvodu, že každý běžný člověk se může do projektu zapojit, může projekt podpořit a může do budoucna vlastně i profitovat z úspěchů pana Junického a celého jeho týmu. V tom roce 2014 začala fáze takzvaného crowdfundingu, fáze lidového investování a tato fáze byla rozdělena do 15 etap. Každá ta vývojová etapa má přesně předepsané práce, které je potřeba udělat, které je potřeba vyfinancovat a my v tuto chvíli se nacházíme vlastně už ve 14. etapě. To znamená, že 13 etap, 13 vývojových fází jsme zvládli udělat za 5 let. Z mého pohledu je to velice rychlý pokrok a na to, že jsme startupová společnost, kde opravdu není možné vstoupit na trh třeba po 2 letech a mít kvalitní produkt, tak si myslím, že jsme vážně udělali velký kus práce. Za každou etapu bylo potřeba vyfinancovat velkou část peněz, protože za každým úspěšným projektem stojí financování. Je naprosto jasné, že sebekrásnější myšlenka, kterou nikdo nevyfinancuje, nikdo nepodpoří, nemůže spatřit světlo světa a v případě naší strunné technologie by to byla ohromná škoda. Pan Junický při každém svém proslovu nezapomene poděkovat všem, kteří ho podporují a každého člověka, který do projektu vstoupil, si nesmírně váží. Takže, jak jsem říkala, etap je 15, nyní jsme ve 14. Nejsem schopná v tuhle chvíli vám říct, jak dlouhá ta 14. nebo i 15. etapa bude. To v tuhle chvíli vlastně skutečně závisí na tom, jakým způsobem budeme společnost dál podporovat, jak ji budeme šířit mezi své známé a jak rychle se nám podaří dostavět vše to, co dostavět máme. Takže můžeme se podívat jen tak zběžně na vývoj nebo na minulost. Já nechci ukazovat všechny obrázky, které tady máme, ani vyjmenovávat všechny úspěchy, protože to by se nám do toho slibovaného času vůbec nevešlo. Ale pojďme se podívat, jak to vypadalo v dubnu 2015. Vidíte, že v tu dobu vlastně byla celá myšlenka ještě vlastně v hlavě pana Junického a nestálo ještě vůbec nic. Neměli jsme jediný podpěrný sloup, neměli jsme jedinou trasu, jediný unibike, unibus postavený a stáli jsme úplně na začátku. O rok později, nebo o rok a půl později, chcete-li, už byl na světě jak unibike, tak samozřejmě všechny podpěrné sloupy a vlastně první trať, na které unibike jezdí. Za rok a půl si myslím, že je to úctyhodný výkon. A do dneška mám v paměti, to bylo, kdy já jsem byla v projektu asi 2 měsíce.
A do dneška mám v paměti ten okamžik, jak jsme všichni byli nadšení z toho, že se tohle podařilo. A já tuhle fotku mám velice ráda, protože vidím i výraz v očích pana Junického, když poprvé se mohl dotknout vlastně toho svého vysněného unibajku a mohl ho pustit na trať. Myslím si za rok a půl, že se to skutečně podařilo velice rychle a stejně tak rychle pokračujeme v té práci dál. Tady jsme o rok později a to už jsme dokončili vlastně certifikační proces pro první tratě, včetně vozidel. Bylo to k 15.12., kdy nám byly vystaveny mezinárodní certifikační protokoly. Zase je to pouze o rok díl. A vystavit nebo nechat udělat certifikaci, to je skutečně složitý administrativní i technologický problém a my jsme se s ním poprali, řekla bych, na jedničku. Takže další rok, další úspěch. 5.3.2018 obdržela technologie Skyway také certifikáty TÜV Thüringen. Takže pokračujeme v mezinárodní certifikaci, která je pro nás nesmírně důležitá. Nespecializujeme se pouze na Bělorusko nebo ruské státy, ale skutečně naše ambice je taková, že chceme obsadit jak Asii, Evropu, tak Spojené arabské emiráty, Latinskou Ameriku. A vlastně naše dopravní technologie je určena skutečně pro celý svět a je globální. Když se podíváme o rok dál, v roce 2019 na území Ekotechnoparku v Mare Nagorce, vidíme, že už tady z toho stojí skutečně, skutečně mnoho. V tom roce 2019 stálo 5 tratí. Vidíte, že byla i veliká rozestavěnost, ale rozhodně na těch obrázcích můžete porovnat, že práce nestojí. Ono nám, investorům, kteří jsme již delší dobu v projektu, se někdy může stát nebo zdát, že bychom chtěli, aby všechno bylo rychlejší, aby to bylo, tak říkajíc, na lusknutí prstů. Ale je potřeba si uvědomit, že za tím vším, co my vidíme, stojí opravdu dlouhé hodiny, dny, týdny a měsíce soustavné práce, kdy je potřeba, aby to všechno do sebe zaklaplo tak, jak má, aby se nic neponechalo náhodě, ale aby všechno bylo skutečně kvalitně, kvalitně udělané. Tady jsme stále v roce 2019 a máme tady takové shrnutí, co se vlastně od toho roku 2014 podařilo udělat. Za necelých 5 let provozu strunné technologie bylo vyrobeno 9 prototypů kolejových vozidel. Vy je tady vidíte od nejmenšího po největší a 9 různých vozidel za 5 let. To jsou v průměru necelé 2 vozidla za rok. To si myslím, že se nepodaří a nepodařilo žádné automobilové společnosti vyvinout. Nehledě na to, že společnost Skyworld Community podporuje vlastně technologie Skyway a nevyvíjí pouze vozidla, ale také tratě, na kterých ta vozidla musí jezdit. Není to tak, že bychom je posadili na silnice, které již máme k dispozici, ale musíme si celou tu technologii vystavět od začátku. Takže vy tady vidíte od nejmenšího Univindu přes Unibike, různé druhy unibusů, vysokorychlostní unibus, vidíme tady Unitruck, tady máme nákladní pás, který je určen pro převoz sypkých materiálů a v neposlední řadě Unicont. O Unicont je ve světě v tuhle chvíli největší zájem, protože se ukazuje, že nákladní doprava je přesně ta, která trápí svět nejvíce. Takže tady jenom, aby jsme si dokázali uvědomit, jakým způsobem společnost pracuje a co se jí již za peníze investorů podařilo udělat. Mnohdy
Když mluvíme o našem projektu s lidmi, kteří neznají, tak slýcháme, že společnost je pyramida, do kam peníze jdou. A já tady musím říct, že crowdfunding, lidové investování, je zcela legitimní, zcela legální a průhledný systém financování. Každý člověk, který do technologie zainvestoval, má možnost se na vlastní oči dojet podívat na to, kam jeho peníze jdou. Nám se podařilo vybudovat ekotechnopark v Marina Gorce, daří se nám budovat druhý ekotechnopark v Arabských Emirátech, v Šarže. A podařilo se nám opravdu postavit, vykonstruovat, sestavit všechna tato vozidla. Většina lidí z České republiky, které znám, se již v ekotechnoparku byla podívat. V našich dopravních prostředcích se tito lidé svezli a jsou samozřejmě schopní předávat toto svědectví dál. A vlastně jsou si jistí tím, že své prostředky financovali nebo investovali správně, že všechny ty prostředky jsou využity tak, jak mají být. Tady máme pro přehled vlastně ukázané nějaké parametry. My jsme ta zelená část, vždycky ten zelený sloupeček. A ať se podíváte na investiční náklady, provozní náklady, na spotřebu energie, na znečišťování životního prostředí nebo na dopravní nehodovost, vidíte, že naše sloupečky jsou bezkonkurenčně nejnižší. Naopak, když se podíváme na přepravní kapacitu, jsme schopni přepravit mnohem více cestujících, než je schopná železniční doprava nebo i metro, nebo co to? Ano, metro nebo železniční doprava. To jsou parametry, které jsme schopni dokázat, propočítat a předkládat všem vládním činitelům, kteří mají o naší dopravní technologii zájem. A v tuto chvíli musím říct, že těch vládních činitelů se v ekotechnoparku v Marina Gorce prostřídala už veliká řada a všichni byli nadšení tím, co společnost dokáže naší planetě a světu přinést. Takže věřím tomu, že jsou to ti lidé, kteří mají budoucnost ve svých rukách a jsou to ti lidé, kteří mohou ovlivnit to, jak rychle se naše společnost dokáže implementovat do dopravního trhu. Technologie SkyWorld již obdržela dva granty OSN. To si myslím je velice důležité, protože Organizace spojených národů je jistě úctyhodná organizace. Není pochyb o tom, že si prozkoumávají společnosti, kam granty dávají. A pokud my jsme získali již dva granty, je to pro nás úžasná vizitka a je to něco, co bychom měli i svým klientům, svým potenciálním investorům říkat. Tady máme ještě obrázek z roku 2019 nebo 18, teď si nejsem úplně jistá. Je to z výstavby druhého ekotechnoparku, který se staví v Marina Gorce, který se staví v Arabských Emirátech v Šarže. A vy tady vidíte vlastně první sloup, který byl postavený na tom písku. Byla to pro nás veliká výzva, protože samozřejmě v Emirátech se staví úplně jinak než v Bělorusku. Ale i s touto výzvou jsme se samozřejmě dokázali poprat, vyrovnat. A v současné době ta trasa, kterou tady vidíte rozestavěnou, již jezdí. Probíhá na ní certifikační proces tropického unikáru. A v brzké době vlastně uvidíme, kdy už certifikační proces bude dokončen a začne se stavět výstavba v Dubaji. Tady máme obrázky, jak bude vypadat celý ten park. Vy jste je jistě již několikrát viděli, takže já tohle jenom v krátkosti projedu.
Proč se Skyway staví tak dlouho? Mě v tuhle chvíli mrzí, že nemůžu slyšet i vás, že bych ráda znala vaše názory, jestli se Skyway staví dlouho nebo nestaví dlouho. Pojďme si říct tu důležitou informaci. Ano, v hlavě pana Juneckého je to skutečně již 40 let a to je dlouhá doba. Ale před chvilkou jsme si řekli, že první Unibike se rozjel v listopadu 2016. Od té doby do roku 2018, vlastně kdy se projela první tisícovka lidí v již certifikovaném vozidle, uplynuly 2 roky a to mně přijde nesmírně krátká doba. Za další 2 roky, do roku 2020, se postavily další vozidla, certifikovalo se 9 různých druhů a typů vozidel. Takže od roku 2016 doteď jsou to pouhé 4 roky. Nemyslím si, že je to tak dlouho. Navíc, když si uvědomím, že naše ambice jsou takové, že tady budeme další staletí a staletí fungovat a do budoucna třeba skutečně celkově nahradíme dopravu tak, jak ji známe dnes, tak ten vývoj je neskutečně, neskutečně rychlý. My už jsme se bavili o investičních podmínkách, o tom, proč tady vlastně jsme, protože společnost Carworld Community má hlavní cíl, má hlavní úkol a to financovat celý ten projekt pana Junického, protože bez financování, jak už jsme si říkali, by nebylo možné vlastně pohlédnout na světlo světa tak, jak bychom si přáli. Společnost pro nás vymyslela akci Step Up. Je to akce, kde si můžeme vybrat ze 2 diskontů, buď to 1:40 nebo 1:80. Samozřejmě každý ten diskont má své specifické podmínky. Pokud si klient zainvestuje $50 měsíčně, získává diskont 1:40, může zaplatit balíček, buď to jednorázově $600, a nebo $50 po dobu 12 měsíců. Děkuju, Mirku. Přesně tak si to myslím. Takže ten balíček je vlastně za $50, jak jsem říkala, má diskont 1:40. Asi stojí za zmínku říct, co je to ten diskont. Vy, když dneska dáte do projektu $1, tak v okamžiku, kdy budeme vstupovat buď to na burzu přes IPO nebo na kryptoburzu přes STO, bude mít hodnotu $40. To znamená, že každý dolar, který do projektu nyní vložíte, bude mít 40násobnou hodnotu v okamžiku, kdy už začínáme kapitalizovat. Takže, když si to řekneme ještě na dalším příkladu, za $600, které člověk do projektu vloží, získá 24 tisíc podílů. Víme, že při vstupu na burzu bude mít podíl hodnotu $1, když to vynásobím dneska, řekněme, nevím přesně, jaký je kurz, 22,50, je to 540 tisíc korun. Dneska $1200, nebo dneska $600, které do toho vložíme, při stejném kurzu má hodnotu 13,5 tisíce. Máme tady tedy možnost a musím říct, že už jsme téměř na konci té vývojové fáze, tudíž to investování, nemůžu říct, že je samozřejmě 100% bezpečné, každý startup má svá rizika, ale je bezpečný na 98,5-99% z mého pohledu. Za 13,5 tisíce korun, které tam dnes vložíte, máte možnost mít ve velice krátké době 540 tisíc korun. Je to příležitost, kterou v dnešní době by mohl chytit opravdu za své téměř každý, protože žijeme v přelomové době. Nikdo nevíme, co bude dál, sami vidíte, že se náš svět mění. A možná je to přesně ta doba, na kterou jsme čekali, kdy i lidé, kteří váhali s tím do projektu vstoupit, dnes přemýšlí, co budou dělat se svými naspořenými penězi, protože vidí, že se bude zvyšovat inflace,
že je potřeba v tuhle chvíli se o své peníze postarat. Takže bavme se o tom s lidmi, přemýšlejme nad svými penězi a pojďme do toho dál, nezůstaňme vlastně na vavřínech spát, ale pokračujme dál v činnosti, pro kterou tady jsme. Pokud jsme schopni investovat 100 dolarů měsíčně nebo třeba 1200 dolarů najednou, získáváme ten zmiňovaný diskont 1:80. Znamená to tedy, že zhruba za 27 tisíc korun, které teď do projektu vložíme, získáme v blízké době 96 tisíc dolarů krát 22,50, krásných 2 miliony 160 tisíc korun. A to si myslím, že už je příležitost, o které by měl vědět každý. I kdyby nakrásně nevstoupil do projektu hned, ale měl by o tom vědět. Protože vemte si, co máte kolem sebe lidí, kteří počítají do výplaty každou korunu, kteří týden před výplatou berou rychlo půjčky. A nemyslím si, že to v téhle době se nějak s těmito lidmi změní k lepšímu. Naopak. Mám bohužel obavu, že lidé, kteří nejsou finančně zajištění, budou ještě chudší, že lidé naopak, kteří ty finance mají a trošičku přemýšlejí ekonomicky, své bohatství znásobí. A možná je to vážně přesně ta doba, kdybychom té každé prodavačce, tomu každému průvodčímu ve vlaku, tomu každému člověku, kterého známe, měli o této možnosti říct. Pokud se jí nechytí, je to jeho rozhodnutí. Ale i kdyby se jeden člověk z těchto chytil a vy jste mu změnili život, změnili byste mu budoucnost, tak si myslím, že to za to stojí. Takže to je jenom moje výzva. Mluvme o podpoře Skyway dál. Mluvme o tom možná ještě víc, než jsme mluvili v minulosti. V současné době máme ještě možnost získat vlastně diskont 1:100. To znamená, že za své vložené peníze získat 100 násobek toho, co jsme vložili, a to v akci Face of Future, tvář budoucnosti, nebo jak bych to přeložila. Jedná se o to, že společnost nabízí už jakoby větším investorům investovat 5 000 dolarů a získat za ně 500 000 podílů. Nebudu to už přepočítávat na české koruny, to zvládnete každý sám. Za 5 000 dolarů získáte 500 000 dolarů. A navíc vlastně získáte i svůj hologram v muzeu Skyway, které je v Marina Gorce, a myslím si, že to je velká čest. Ta fotografie, ten hologram, tam už bude navždycky. A pokud se rozhodnete podpořit společnost touto částkou, tak vlastně všichni vaši potomci, celé další generace se tam budou moci jezdit dívat na to, jak vy jste stáli ve správnou dobu na správném místě. Vidíme, já tady mám neaktuální, vidíte, že tady mám, že zbývá 19 dní, to se omlouvám, není to pravda. Akce končí 10. prosince, to znamená, máme ještě 3 dny. Po 10. prosinci se cena hologramu zvýší na 10 000 dolarů, takže jak vidíte, vlastně cena nám vyroste hnedka vlastně o 100%. Takže pokud někdo přemýšlí nad tím, že podpoří společnost touto částkou, udělejte to teď během těch 3 dnů, abyste to neměli dvakrát tak drahé. Já tady mám ještě ukázku. Vlastně v České republice první, kdo si ten hologram nechal udělat, byl náš kolega Milan Kubík, já ho tímto zdravím a jsem opravdu moc ráda, že mezi sebou máme lidi, kteří si to vzali za své, které to oslovilo, a Milan samozřejmě nebude jediný v České republice, protože vím o lidech, kteří mají rozplaceno, a i na ně jsem samozřejmě moc hrdá.
Naše investice jsou zajištěny certifikátem. Každý člověk, který společnost podpořil, může mít tento certifikát u sebe doma, může si ho nechat zaslat poštou, a nebo samozřejmě ve svých kabinetech. Každý máme přehled o tom, kdy jsme zainvestovali, kolik podílů jsme koupili, jaké je číslo našeho certifikátu, jaká je naše adresa, protože podíly se nenakupují anonymně, nakupují se konkrétně na konkrétního člověka a nikdo vám vlastně tyto podíly již nemůže vzít, protože jsou psány přímo na vás, jsou evidovány v mezinárodním rejstříku ISIN, takže i ta mezinárodní evidence je v naprostém pořádku. Já se omlouvám, já se trochu napiju. A můžeme jít dál. Já bych dnes chtěla se ještě vrátit k Ecofestu 2020. Je to první Ecofest, který jsme zažili online. Do této doby jsme byli všichni zvyklí jezdit se dívat na vlastní oči do Marina Gorky. Bohužel díky té koronavirové pandemii to nebylo možné. Ale pan Junický řekl opravdu velice důležité a hezké myšlenky. Myslím si, že stojí za to se k ním vrátit. Takže za prvé. Pan Junický říká, rok 2020 připomněl člověku a lidstvu, že je osobně a civilizačně zranitelný. Myslím si, že je to veliká pravda. Každý si dnes uvědomujeme, že to, co bylo před rokem, už vůbec není pravda. A že jsme si vůbec v té době neuměli představit, jak se náš život v roce 2020 změní. A to nejen nám, ale celkově celému světu. Vždyť se všechno změnilo. Uvědomujeme si, jak jsme malí, jak bychom možná měli být pokornější a citlivější k přírodě, která nám byla dána. A to, že je svět zranitelný, je možná důležité uvědomění. Možná je to přesně to, co jsme potřebovali vědět a co potřebovali vědět vládní představitelé všech zemí. Navzdory epidemii koronaviru jsme ani na jeden den nepřestali pracovat ani v Bělorusku a ani ve Spojených arabských emirátech. Tahle informace je nesmírně důležitá, protože když se podíváte kolem sebe, všechno stojí. Zastavily se automobilky, nefungují restaurace, nefungují hotely, nefungují běžné malé obchody, ale my jsme nepřestali pracovat. Myslím si, že je potřeba si to uvědomit, protože ani to nebylo jednoduché. Naši partneři měli také potíže s tím, aby jim lidé chodili do práce. Jo, museli nám dodávat ocelová lana a tak dále, ale zvládli jsme to. Nepřestali jsme ani na jeden den pracovat a já věřím, že se nám to takhle bude dařit i dál, i do budoucna. Pan Junický říká, na jaře příštího roku předvedeme nová kolejová vozidla těžké třídy. Vyprojektovali jsme a nyní vyrábíme dvě unikátní kolejová vozidla. 25-místní unibus pro osobní dopravu a nákladní unicorn s hmotností 50 tun a nosností 35 tun. Takže i v tomto roce vlastně pracujeme na vývoji nových typů vozidel. A vlastně velká část práce už je za námi, tak, abychom na jaře příštího roku je mohli předvést světu. V inovačním centru Skyway v Šarjach už jsou postaveny všechny pilíře pro 2,5-kilometrovou trať pro nákladní a osobní dopravu na testování těžkých kolejových vozidel. Takže to je další úspěch, který si můžeme v tomto těžkém roce přičíst a který můžeme zveřejnit. Dalším bodem je, v inovačním centru jsme začali s výstavbou nového komplexu nákladní a osobní dopravy s velkými rozpětími mezi pilíři 288 metrů. Důležité je, že tento dopravní úsek už můžeme považovat vlastně za část prvního adresného projektu. Je to první etapa realizace adresného projektu pro přepravu námořních kontejnerů.
My na této první části vlastně provedeme certifikaci. V okamžiku, kdy certifikace bude dokončena, ta trasa se protáhne o 100 kilometrů dál vlastně k pobřeží a už to je začátek prvního adresného projektu, takže to je za mě veliké, veliké boom, veliké wow. Mám z toho ohromnou radost. Tato trasa vlastně v Arabských Emirátech měla být až vlastně čtvrtá stavěná, ale my jsme museli výstavbu třetí tratě přeskočit, protože právě o tuto námořní přepravu je enormní zájem a vlastně jako první peníze nám přijdou právě z téhle námořní nebo z téhle přepravy námořních kontejnerů. Pan Junický říká, na konci roku 2020 budeme mít řadu kolejových vozidel, sestávající ze 14 modelů, z nichž dva už jsou v tropickém provedení a všechna tato vozidla jsou přímo zkonstruována pro adresní projekty na Středním východě. V příštím roce musíme dokončit výstavbu zkušebních tratí v Bělorusku a Spojených arabských emirátech a uzavřít minimálně 3 smlouvy adresních projektů. Když tohle říká pan Junický, věřím, že to říká s veškerou zodpovědností jemu vlastní a pokud on to říká, že to uděláme, tak já jsem přesvědčená o tom, že to tak bude. Pravdou je, že jsme většinu z toho chtěli udělat už v letošním roce, ale člověk míní a Bůh mění a i naše plány, samozřejmě ta pandemie malinko zasáhla. Ačkoliv jsme nepřestali pracovat, je pravda, že ty práce šly možná pomaleji, než jsme chtěli, ale důležité je, že opravdu šly a že šly dopředu. To, co se nám nepovedlo letos, určitě se nám povede v příštím roce. A věřím, že už jsme skutečně krůček k tomu, abychom mohli všichni pozvednout tu skleničku se šampaňským a připít si na úspěch. Takže, nyní se na testování vysokorychlostní dopravy s rychlostí až 500 km v hodině dokončuje schvalování přidělení pozemku v Bělorusku a to s délkou 21 km. Celá ta vysokorychlostní trasa se měla původně stavět v ekotechnoparku v Minsku. Bohužel běloruská vláda nám neschválila přidělení toho pozemku, abychom to mohli vybudovat tam a proto jsme se přesunuli do Arabských Emirátů. Byla to skvělá volba, protože kam jinam než do výkladní skříně celého světa se budou ohlížet všechny země. Než do Emirátů. Takže vlastně díky tomu, že nám Bělorusko nevyšlo vstříc, jsme udělali ohromný krok pro ten vývoj. Nyní, když běloruská vláda vidí úspěchy, které dosahujeme v Arabských Emirátech, tak přišli s tím, že ty pozemky nám dají a že budeme vlastně ty své plány moci zrealizovat tak, jak jsme původně chtěli. Takže i vysokorychlostní doprava bude certifikována jak v prostředí středního pásma, tak i v prostředí tropickém. Jak řekl pan Junický, máme v úmyslu do poloviny 21. století vynést environmentální nebezpečnou část zemského průmyslu do blízkého vesmíru. To je další ambiciózní cíl pana Junického, který on už má připravený pro to, aby ho mohl zveřejnit a ukázat. A je to další věc, jak můžeme naší zemi pomoci, protože sami všichni vidíte, co průmysl s naší zemí dělá. A pokud se nám podaří zbavit zemi této zátěže, tak je to naše šance na to, aby tady naše děti ještě mohly žít a ne naše děti, ale také naše vnoučata. Jak říká pan Junický, vědecko-technický pokrok je nekonečný. Skyway se stane reálnou sjednocující silou pro celé lidstvo, které bez vzájemné jednoty nemá budoucnost. Nechám to doznít, možná ještě jednou zopakuji. Skyway se stane reálnou sjednocující silou pro celé lidstvo,
které bez vzájemné jednoty nemá budoucnost. I v tom je velký plus naší společnosti, protože sjednocuje lidi z celého světa. V současné chvíli do projektu investují lidé z více jak 190 zemí a všichni lidé nebo z těchto zemí všichni investoři mají stejný cíl. A to je prostě úžasné. Když se podíváte třeba na ten Ecofest, který už je dneska v záznamu, a vidíte, jak se lidé z různých zemí vzájemně zdraví, jak mají radost z toho, že se můžou vidět, jak mezi nimi není žádná rivalita. Je to podle mě ta správná cesta k tomu, abychom si vzájemně vážili jeden druhého, abychom se měli rádi, abychom si podporovali a abychom všichni společně podporovali tu úžasnou myšlenku, o které si tady celou dobu dnes povídáme. Tolik bylo k myšlenkám pana Junického a dneska, nebo už vlastně 2.12., ten čas hrozně letí, nám společnost vlastně zveřejnila takovou soutěž i pro pobavení, právě proto, abychom dokázali i třeba šířit veselé myšlenky, které dneska všichni potřebujeme. A vyhlásila fotografickou soutěž Skyworld Community. Každý z nás se může zúčastnit a poslat fotografii na téma Já a Skyworld Community, poslat ji na mail smm@skywaykapital. Já se pokusím tam posunout šipku, tady. Porota vybere 10 snímků z těch všech, které tam přijdou. Můžou to být jakékoliv snímky, samozřejmě máte tady i příklad. Můžou to být snímky z Inotransu, můžou to být snímky z konferencí, můžou to být snímky z Ecofestu. Fantazii se meze nekladou, pokud tam bude vtip, určitě to bude zajímavé, určitě to upoutá porotu. Takže pokud máte zájem se zúčastnit fotografické soutěže, budeme samozřejmě rádi. Porota vybere 10 snímků. Tyto snímky budou zveřejňovány na oficiální stránce Skyworld Community na Facebooku a snímek, který bude mít nejvíce lajků, vlastně vyhrává. První až třetí místo v této soutěži získá velkou vánoční sadu Skyway Community a čtvrté až páté místo získá malou vánoční sadu. Jedná se o sady s diářem, s odznakem, s perem a s flashdiskem. Takže určitě se zúčastněte nebo sledujte i naše oficiální stránky na sociálních médiích, ať víte, co se ve společnosti děje, ať vám nic neuteče. Další zprávou, kterou jsem si stáhla z našich kabinetů, mně tato zpráva přišla velice důležitá. V minulých letech víte, že jsme vyráběli, společnost musí mít výrobní prostory, výrobní prostředky. Ale vyráběla se víceméně jenom kusová výroba, protože jsme to vyvíjeli, zkoušeli, byly to prototypy těch jednotlivých vozidel. Ale nyní jsme ve fázi, že v naší výrobě pracuje více než 700 odborníků, kteří používají špičkové stroje. Používají vybavení od firem Okuma z Japonska, od firmy Haas z Ameriky a od firmy Galdabine z Itálie. Těch 700 odborníků využívajících a pracujících na těchto špičkových strojích už přechází na malosériovou výrobu, což je vážně skvělá zpráva, protože my musíme být připravení na to, že ten odbyt tady bude a bude tady opravdu již velice brzy. Takže to, že přecházíme z výroby jednotlivých kusů do malovýroby, je za mě skvělá zpráva a touto zprávou já bych se s vámi dneska rozloučila. Věřím, že jste třeba získali nějakou novou informaci, kterou jste ještě neslyšeli.
nebo bych byla i ráda, pokud by se mi podařilo vás nějakým způsobem rozveselit v tomhle předvánočním období, potěšit. A budu se velmi těšit za 14 dní, že se spolu opět uvidíme. Do té doby vám přeju hlavně, ať jste zdraví, ať jste plní optimismu, ať jste plní pohody a ať jste tím světlem, které září ve vašem okolí, ať jste to právě vy, kdo dokáže změnit život vašim blízkým. Mějte se moc krásně, přeju vám krásný večer a krásné.